Ahoj, takže já vás vítám u dnešního videa a dnešní video je teda docela po dlouhý době. A v dnešním videu budu teda rozbalovat balík z S-Bazaru a je to od té samé paní jako ten minulý balík, co jsem tady rozbalovala. Bylo to teda ten balík s tím cocker spanielem, touhle kočičkou a ještě jednou short haircut. A teda docela jste si mi psali, ať vám dám odkaz na tu paní, nebo jak se jmenuje a takhle. A já jsem nechtěla jednotlivě posílat, tak jsem si řekla, že pod tohle video prostě do popisku dám odkaz, takže dole v popisku hledejte odkaz. Takže ten balík mám teda tady, je už nastřížený, protože už přišel dřív a v něm byly i nějaký LPS pro Stelu a pro moji sestru, tak si je Stella vzala k sobě a moje sestra taky a nechali mi tam jenom ty moje. A mimochodem teda Stella má video, jak je vlastně rozbaluje na svém kanále, takže se určitě podívejte, podpořte ji určitě nějakým odběrem nebo lajkem nebo pěkným komentářem a taky budete mít v popisku videa na ní odkaz na to video i na její kanál. No a já už jdu rozbalovat, takže jsou tam teda 2 LPS. Takže nejdřív bych asi vzala, nejdřív vezmeme tohodle. Tohodle LPS jsem si dlouho přála a bylo mi asi jedno, jakou barvu by měl, ale prostě ten je úplně boží, takže je to Bull Terrier. Já žádnýho nemám a hrozně se mi líbí. Hlavně ta barva je úplně boží, tak já ho jdu vytáhnout. Mně se hrozně líbí ten jeho čmáček. Koukněte na něj, on je hrozně roztomilej. Má fialový oči. Úplně boží barvu má. A teďka teda toho LPS je trošku vzácnější než Bull Terrier a je úplně boží. To bych totiž nebyla já, kdybych si tohodle LPS neobjednala. Je to short haircut. Prostě v každém balíčku pro mě musí být nějaká short haircut. Ježiš, to je hrozně hezká. Mně se hrozně líbí ta kytička. To je úplně roztomilá. Takže to jsou teda ti 2 LPS. Mně se strašně líbí a taky pro ně jako pro tamty nemám jméno, takže můžete klidně psát do komentářů. Ale už nějaký návrhy mám, ale no, určitě pište. Minule jste psali docela dobrý návrhy, takže se mi určitě nějaký návrhy budou hodit. A teda za ty LPS jsem strašně ráda a než video ukončím, ráda bych řekla, že teda měl víc Ztracený svět 3 a 4, ale byla jsem trochu nemocná a vůbec jsem to nemohla dotočit. Prostě už to mám skoro udělaný, ale ještě musím něco dotočit a vyjde to určitě, slibuju. Tak do 3 dnů by to mělo vyjít. A teda ještě musím vydat balíček od mojí BFF Lej, která mi ho teda poslala dneska, přijde mi asi zítra a to je asi zatím všechno. Takže v popisku najdete účet na S-Bazaru té paní, co je od ní ten balík, potom kanál Stely a potom taky to video, kde rozbaluje ty LPS. Určitě jí tam hoďte like, odběr, jí to hrozně potěší a já se s váma zatím loučím a ahoj!